Zdravím všechny, tady Tomplay, víte, co do dalšího videa. A dneska jsme u World War 2 Battles RTS PvP. Je, já vím, že je to zajímavé jméno, ale jsme zpět a... Ta mapa paty úplně moc nemám rád, ale hej, o, už jsme ji dlouho neměli, takže proč ne? Každopádně, dneska si nejspíš zahrajeme dvě... Ok, a jo, tak to vysvětluje to, že se to seklo. Já tak to bude... OK, už jsme v pohodě, už jsme v pohodě. Už jsem se lekl, že by mi to spadnulo a musel bych začínat to znova. Ale hra se zpamatovala, takže je to v pohodě. Ale koukám, že můj tým teda nedělá ekonomii, takže já se do ní teda i hned vrnu, tím, co si tady zaberu Ačko, jelikož to je důležitý. Tahle mapa má to jenom jeden point a skoro vůbec prostě nedovolí artilérii, což se mi úplně nelíbí, jelikož pokud jste viděli nějaký videa z téhle hry ode mě, tak víte, že mám opravdu rád Moje reinforcement, spanzry, gry a pak v poslední. No, jo. Každopád... Uh, nebo pár věcí se od minule změnilo. Takže vyšlo pár updateů, takže třeba Heftrack uh, dostává rychlé poškození, ale taky dává rychlej poškození, takže to nebyl nerv, ale spíš zrychlení hry, takže prostě všechno jde trochu rychleji. Taky. Uh, no trak je levnější, který tady mám, ten Blitz. A v druhém mám místo, nebo místo Panzer a teďka Panzer Trojky. Používám Stag, tak prostě nazv nazvaný nebo uh, tank Stag. Pak v trojce mám Rhinoceros a pak tam mám Pantera a mám tam Strm Tiger, což je zbroň hromadného ničení, <laughs> takže jo. Ale můj heft si vede docela dobře, tak já tady dělám ekonomii, už ji skoro mám hotovou, to je další jednotka dole, inženýři což vždycky jednoduchý a možná si zeptáte, proč jsou tak jednoduchý na sejmutí, proč je používám, no protože můžu opravovat moje auta. A sice to můžu dělat i ten můj nákladňák a ten to dělám mnohem rychleji, ale pouze mimo souboj a navíc neopravuje sám sebe, takže jo, ale... Děláme tady hezky poškození jeho ekonomii, což je super, zničili jsme pár vojáků, máme tady 400 bodů a naše ekonomie je tak nějak kvete, takže jo, nice, hezký. Já pošlu mi inženýry, aby šli opravovat teďka uh, můj heftrack on, oh, oh ne, oh, ne Stuart, tak uh, a drzen, ahoj Stuart, naschledanou, já odcházím, tak a uh, inženýři prostě to opravte. Ach jo, nenávidím tyhle lehké tanky, ty přijdou absolutně rychle. A jo, tady máme ještě Willys, no tak to je bez sejmu, je silnější prostě, máš smůlu. <hihihi> Německý inženýrování je lepší. Ale jo, bohužel auto, který má pouze machine gun a je dělaný na to, aby supportovala a přepravovala vojáky, není lepší než tank. Ale už máme druhý stage, takže kupuju si tady druhý stage. Uh, oh, o, no, ne, oni mají ještě vlka. No jo, ty uh, americké tanky jsou mnohem levnější, ale horší. A to na začátku prostě ty fáze, kde dostáváte tanky, je dobrý, ale oops, oh, jsem nemyslel. No nevadí, ach, jo, jsem pokazul, no, no, nevadí, ale, o oh, ne, nechoď tam, a právě o tomhle mluvím, že vůbec nedomluvuje artiléry, takže jo, a nevol, ne, wolf, ne par, já ne, tohle ne, oh, ale, pff, a, jo, ztratil jsem panzer, jak dá dokonat, o, oh, ne, obří bombardace, o, oh, ne, tohle nevychází, tohle vůbec nevychází, co dělají ty inženýři, ah, aspoň, že máme tam tank, tady mám nákladák, pojď se mnou ztratili jsme inženýry, super, ztratili jsme celý posily v pár konách, to je dokonalý, vůbec nezačíná dobře, a ah, náš kámoš má panzer, jako super, teďka musíme jenom obránit a oh, náš Panzer Trojka dostává druhý gigantický bombardování. Nevím, kde na to sehnali body, jelikož já mám sotva 80, ale hej, nebo měl bych 80, co so Takže jo, a, a my ztratíme ještě tuhle budovu, ani vládaj prostředek, ale ne, můj kámoš jde zabrat prostředek, takže teďka stačí jenom je zaměstnat a mám tady tak ničitel tanku, tak pojď sem. Možná palí pomalu, ale jakmile vystřelí speciálně z s, s, s tím boostem abilitou jménem Blixkrieg, tak je to tak prostě ničí a vůbec ji nezastavíte v její ničení. Vůbec to nezastavíte v jeho ničení. A navíc má dobrý život. Ne, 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 ne. Uh, nechceš stáhnout to, pan Zriegra? Jo, to jsem si myslel. Super. Takže můj teammate se otáhnul svýho pan Zriegra. To je super. Můj tak se o to postará, ale chceme zabrat Ačko, aby nám už nezabíral pody. Ah, inženýři, ne, neustále nechoďte to opravit, ale OK, fajn, vyjíbáme se všel, jaký bombardaci. Jak to vypadá s Shermanem? Je téměř mrtvý, no tak. Blix, Creek, Oh, ty si no tak je moc pozdě, protože můj tak tě dokončí v jedný střela. Mmm, ztratil 850. Oh, to je tak hezký, takže teďka tak nahoru rychle, jelikož tam potřebujeme pomoc. Uh, jo, úplně nad nám to tam nevychází, tak rychle, have track taky, aby jsme si udrželi bod. Musíme to zvládnout a prostě. Dělejte, dělejte, dělejte. Come on, pojďte, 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 pojďte na to. Oh, ne, ale vůbec nevychází dobře. Oh. Come on. OK, a Stuart je dole nádhera. Máme to <laughs> dvě rány, jednoduše. Oh, come on, Wolf. Oh, ne, tohle u mě vypadá vůbec dobře. Já tu nemám svého týmejta. Uh, ničíme tady jejich vojáky, ale oh, další vilej. Ach, uh, jo. No tak inženýři, Headtrack, bridge, stack, ty to zvládneš. Jdi pokořit tenhle. Jdi pokořit tohle vlka. Střílej. Pal, máš nabito. Pa, pal. Uh, okay, okay. OK, já nenávidím ten labak. Jediná věc, co mě je na je to, že prostě ve hře je takový labak, že prostě nestřílí. Až teďka vystřelil, ale já ho už stahuju, protože tohle bych prostě nepřežil. On prostě nestřílí hodně dlouho, i když má nabitu. A to je takový bug ve hře. To není úplně to, co má dělat. On má vystřelit hned co nabije. Ale prostě se to tak zabavovalo. Zdroj, zdroj, zdroj. zdroj. Oh je yes, to brnění to zvládnulo, jak jsem říkal, oni dokáž, tak dokáže vydržet docela hodně a ne, vrať se ke traku, to, to opravím vám no rychleji, ale my ztrácíme zase prostředek, ach jo, ale je, je otramný, ale dobrá zpráva je, že když ztrácím do vojáku, tak si vystr, vyzkouším jeho strom tajgra, takže jo, takže jo, to bude nice, tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem tak už se do toho můžeme vrnout, tenhle Wolf je dole, o, dostává rány od Panzerjägera kámo, tohle nepřežeš, tady si dám Blix Creek, tak pojď sem. Já počkám s těma posilama, abych si našetřil na Mio tajgra. takže jo, a pojď, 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 kámo, pojď, o, náš pan dostává. Měl by ho možná stáhnout, jo, dobrý nápad, <hý> ale už ne, už jsem ho dokončil, takže teďka byli Jeep, který je hodně jednoduchý, rychle dopředu, ku předu, ku předu, bojovat musíme. A ne, ne, si mortar, ten je Hodně dobrý, ale ne tak dobré jako strom. Tak pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Zničíme tady. A teď rovnou tady na uh, toho... O ne, o ne, velký bombardace. Ne, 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 ne. Tak utíkej, utíkej, utíkej. Dělej pryč, pryč, pryč. Co? Ne, nejezdí zpátky do toho. O, my jsme to přežili. Super, můžeme se vrnout zpátky do boje. I když tenhle puš nám vůbec nevyšel, dámy a pánové. Ale uh, nedopadlo nejlépe, ale hej, Bum. já se tady postarám o tyhle Jagry, abych je teda sejmul. A ole ne, to je další tank, ty kráso tady. Uh, kolik těch tanků přichází, fajn, Panzer se může postarat tady o Stuarta. má ještě Hevinu, no tak to je dokonalý. Ty zni znič toho Wolf. Tak, přes polovina životu dole nádhra, ale o oh, ne, víte co, on je bombardovaný ze všech stran, tohle vůbec nevychází. Ještě chvilku musím počkat... Tak zpátky, znič to, znič to, vlka, znič to wolf, znič ho, doražo. ho, máme největší abilitu, nádhera. A come on, máme Storm Tigra, ten se do toho vrne a o, oh, yes, jejich puš se rozpadnul a podívejte se na tuhle nádheru. A oh, oh, on mi snul, nevadí. On je klasifikovaný jako proti anti-infantry a já se tady Štuky aktivují, ano, štuky, aby jsme ho zničili co nejrychleji. O, oh, on dostává ničenou. A vidíte, i když je klasifikovaný jako infantry a je tam napsaný, že není efektivní proti tankům, pff, jo, je hodně efektivní proti tankům, jak můžete vidět. I když nemá moc životů, což jako v realitě není úplně moc. accurate, ale hej, protože má šílený prnění v realitě, ale hej. Ta je jedno, tahle hra taky není úplně accurate. Každopádně je čas hromadného ničení a bombardace nepřátel. Vrnem se do toho, o, oh, já miluji toho Storm Tiger, jak tam je. Uhuhuhu. Tak to je další auto a budova zničená. To je ta ničivá síla, kterou u tohohle, u téhle nádhery dostanete. oh, uh, hezký no, tak do toho se i hned vrnem s mojí stack a s mým... <laughs> uh, s, my, mý s mým o ne, o oh, ne, uh, nein, nein, s mým ok, to jsme vymazali z povrchu zemského. Lí, žádný problém. Vyberte si, jakým způsobem chceš Jakým způsobem chceš umřít. Oh, oh, on už zdrhá ještě předtím, než jsme přebyli. O, oh, o, oh, počkat, my máme mauze. Ultra heavy! Jediný ultra heavy tank mouse. No, tak tohle už jsme vyhráli, dámy a pánové, protože mouse je neporazitelný, chci kráso. Ale víte co? My zabereme prostředek, tak pojď sem, o, oh, tenhle Stewart bude téměř mrtvej Já se tady vrnu, mám tady posily, jelikož můžu. Jo, tu hej, jdem do toho heftraku ku předu. Oné, oh, uh, heftraku? Uh, Nine, zdroj, zdroj, zdraj, Zdroj, heftraku? Oh, a omlouvám on se, hezké tam bombarduje, ničíme jejich životy. ale track padej od tamtuť. OK, tak my zničí half Takže smutný, ale hej, není to ta první ztráta, takže je to v pohodě. Mouse je tam absolutně demoluje. <laughs> A dostáváš ani poškození od nich, což je nádhera. Uh, jo, já tady pošlu mýho tak... Hele, necháváš tohle, aby to obránilo. Lee udělá velký prdlajs. O, oh, teďka většina životů dole. A tak se střelo. Pff. Tak tenhle tak ten úplně moc dlouho nevydržel. Maus tady prochází a je to prostě zbraň hromadného ničení, protože tady hromadně ničí nepřátelé. Ooh, tohle je super hra, my a pánové. Tohle je první, ale vážně první hra, v kterém vidím Mause, a to, mm, to je úžasný, velká bomberace, nezastaví. Co si myslíte, že to je nějaký medium, nějaký heavy, ne tohle je ultra heavy? <laughs> já tady pošlu tak ku předu a jo, oh, šeromen, no tak o ten se velmi jednoduše postaráme. Uh, tak uh, já ho malinko stáhnu teda, aby můj tak nedostával. Co se tady tě s mým strom Tigerem? Dělej. A teďka sejmi, sejmi ho, sejmi ho, sej mi ho. Sej mi ho, sej mi ho. Tak, a strom takhle, oh, už si uvědomil svoji kibu, už si uvědomil svoji kibu, ale je moc pozdě, kámo, je moc pozdě, tak, ale no tak, stříl, o oh, ne, oh, ne, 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 strom, strom, kam, kam on, označ se, označ Ach jo, jsem ztratil mi o strom, ale nevadí dámy a pánové, nevadí, nevadí, my se našetříme velmi rychle. Ještě jsem se překlikl na half track místo... To když tak můžeme obětovat pro náš strom. Ale jak to vypadá tady? Podívejte se, kolik tanků do toho střílí a prostě ten maus toho to vůbec nezajímá. Jejich základné téměř přes smrti ještě se ji snaží opravovat inženýrem. Oh, to je doopravdy dost, milí dámy a pánové, já se tady vrnu do jeho armády, ale jo, už byl zničený mazem, ale to už nám zabralo 13 minut, no tak to další hru už Tak se vám, že tohle video je o něco kratší, ale pokud se vám líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pište mi do komentářů, proč a děkuji, že jste se já sem, tak ahoj.